Honzo, my se dneska společně setkáváme na Karlovarském festivalu a momentálně právě teď máš čerstvě po přehlídce, tak jak se cítíš? Skvěle, přehlídka je vždycky trošku takový confidence booster, takže je to, já si to vždycky moc užiju. Jseš tady ve Varech právě takhle pracovně, anebo jsi se přijela trošku ten festival i užít? Festival užít jsem si jela minulý rok, to bylo až moc a hodně a dlouho, takže letos jsem tady jenom čistě takhle pracovně. Doprová sítě Adam nebo ne? Adam má koncert, takže bohužel dnes nemohl. Je léto, prozradíš nějaký společný plány na léto? Tak máme v plánu Řecko jako minulý rok, máme v plánu jet teď na týden k našim, k bazénu, máme vlastně v plánu ještě další dvě zahraniční destinace, které si moc užijem. Dneska si všichni asi mnozí tady sedící všimli, že máš skvělou postavu. Řekneš, jak se udržuješ? Udržuju se asi tak, že se držím toho, co jsem si vypracovala na focení Astratexu, takže teď to nechávám tak, jak to jsem to do toho dopracovala. Ty vlastně teďka poměrně čerstvě seš plnoletá. Jak to máš s alkoholem? Popíš nebo ne? Protože modelky často vůbec si nedávají. Ne, já nejsem alkoholovej typ. Já si dám jako, není alkohol, po kterém mi bylo dobře, ale nejenom jako druhý den, vyloženě i v ten moment. Každý takový jako happy, jo, jdem se bavit a já jsem prostě přemýšlím nad všema věcma, co se mi kdy v životě staly. Na mě ten alkohol funguje bohužel trošku jinak, ale jako vínko si dám, to jo, ne, že bych úplně nepila. Ty jsi předtím sama zabrousila k tomu focení s Astratexem a to jsou právě spodní prádlo plavky. Jak ty to máš? Cítíš nějaký ostych? Vůbec. Astratex je velice profesionální společnost, u které vím, že se nedostane žádnému vlastně strapnění z mojí strany. Jak už prostě je známo, moje mamka sestra, tak sem pracuje už nějakou dobu, spolupracuje a já vždycky měla možnost tím pádem vyzkoušet Astratex produkty a věci a vždycky všechno, co mám teď vlastně na sobě pod těma šatama je Astratex, takže jsem moc ráda a rozhodně to nevidím jako žádnou ostychu nebo takhle.